Ahoj, vítejte na fdrive.cz a dneska si představíme v našem novém videu jednu žhavou novinku a to je Audi Q4. E je to nový elektromobil do rozrůstající se rodiny e od Audi a je to sourozenec Škody Enyaq a nebo Volkswagenu ID.4, 4 ale luxusnější, prémiovější se zajímavějšími funkcemi a doplňky. A dneska v tomto videu si představíme kompletně tohoto auto. Dozvíte se, co umí, co výkon, jaké verze se budou prodávat, za kolik na českém trhu, co design, ekologie a tak podobně. Tak pojďme na to. Tohle je z brusu nové Audi Квайчери Етрон. E Audi Q4 e-tron navazuje na úspěchy předchozích e-tronů. Ten vůbec první e-tron, který vlastně mám i já, tak je SUV, které je na toho už dva roky a slaví opravdu velké úspěchy. Prodalo se ho už více než 80 tisíc kusů a jenom v Loni se prodalo e-tronu 50 tisíc kusů v Evropě, což je obrovský úspěch a třeba v Norsku byl e-tron za loňský rok nejprodávanější auto ze všech bez ohledu na typ pohonu, cenu, kategorie a tak podobně. Prostě nejprodávanější auto v Norsku za loňský rok. Tečka to mluví za všechno, když to auto na takto pokročilém trhu, jako je ten norský, dokáže zaujmout zákazníky, co se týče čisté elektromobility a tak podobně. No, potom přišel e GT, což je sourozenec Porsche Taycan, stojí na stejné platformě J1 a já jsem ho měl vlastně možnost řídit minulý týden a příští týden ho máme na redakční test, takže toho je samozřejmě úplně jiné auto, je to krásný sportovní sedan, který cílí na zážitky a cenovka kolem 3 až 4 milionů je samozřejmě úplně někde jinde. Na druhou stranu Teďka nový Q4 e-tron bude SUV střední třídy, které je sourozencem už zmiňované Škody Enyaq a Volkswagenu ID4. Stojí na stejné podvozkové platformě MEB a s těmito sourozenci sdílí mnohé motory, baterku, podvozek a spoustu dalších věcí a samozřejmě také hodně rozměry a další specifikace. Takže v tomto směru je Audi velmi podobné Enyaqu a ID4, ale je prémiovější, luxusnější, má typický Audi vzhled, typický Audi infotainment, všechno je to Audi, takže tam vlastně vůbec nepoznáte, že to je sourozené z těchto dvou aut, které už jsme mohli testovat, nebo už aspoň projet na prvních jízdách mezi tím. No a co se týče Q4 E-Tron, tak samozřejmě ambice nejsou vůbec malé, protože to bude zdaleka nejlevnější elektrické Audi, které si budete moci pořídit. A zároveň ho Audi rovnou představilo v klasické SUV verzi, tak rovnou i ve verzi Sportback, která bude v prodeji od vlastně konce léta. A ta klasická SUV verze bude v prodeji už od června tohoto roku. No a pojďme se podívat na to, jaký vlastně Q4 E-Tron je. Já musím říct že to auto se mi designově hodně líbí a jak už jsme si u Audi zvykli, tak oproti konceptům, které jsme mohli vidět loni a předloni, tak to auto je v podstatě úplně stejné. Přibyly akorát kliky a nějaké doplňky, ale jinak je to auto opravdu velmi, velmi podobné těm konceptům, které jsme vydali, což je dobře, protože je zajímavé, elegantní, má typický Audi vzhled s tím předním single frame grillem, který je ale invertovaný, to znamená, že tam není mřížka, ale je tam taková, typická, taková atypická výplň, podobná jako právě u e-tronu GT, no ale za ní je funkční, jsou vlastně funkční otvírací dvířka, když to tak zjednoduším, pro případné chlazení, je tam normálně ventilátor, je tam normálně chlazení, takže pokud je potřeba, tak si to vlastně to auto otevře, ale zvenku to vidět není. Zajímavostí jsou Matrix LED světla, která mají nově takové LED svícení, které je konfigurovatelné uživatelem. Můžete se zvolit jedno ze čtyř designů těchto světel a v infotainmentu si je přepínat podle nálady, takže jednou vám můžou svítit čtyři takto do, do čtverce, někdy můžou svítit šachovitě a tak podobně. Je to celkem zajímavá feature, která u jiných aut chybí, takže tady to je taková docela hezká věc. Zadní světla potom mají LED pásek po celé délce, což je také novinka v tomto levnějším segmentu, kam bude Audi cílit. A celková délka auta je necelých 4,6 metrů, takže velmi podobně jako právě Enyaq a ID 4. Je to o 6 cm méně než třeba Audi Q5 spalovací, ale díky elektrickému pohonu a velkému rozvoru 2,76 metrů, tak Audi slibuje, že uvnitř je v stejně prostoru, zejména na zadních sedačkách, jako v Audi Q7 díky elektrickému pohonu. A zároveň slibuje, že i do verze Sportback s tou splývovou zádí se pohodlně dozadu posadí osoby vysoké 1,90 metrů bez toho, aby je omezovala střecha. Takže to jsem hodně zvědavý. Samozřejmě do SUV verze by to mělo být ještě mnohem více. Takže ta prostornost je něco, co Audi hodně vyzdvihuje, a vlastně srovnatelně stro, velká spalovací SUVčka jsou vlastně uvnitř menší, díky tomu, že tam prostě mají ten zastaralý spalovací pohon. A co je oproti? třeba původnímu Etronu SUV zřetelné na první pohled je, že tady chybí virtuální zpětná zrcátka. Je to jednak proto, že platforma MEB, na které Q4 Etron stojí, tak ten, tuto zástavbu bez nějakých velkých, velkých modifikací nedovoluje. A zároveň, vzhledem k tomu, že to auto je, startuje na zhruba 1,1 milionu korun, tak je to segment, který je výrazně nižší než ten prémiový a Audi si myslí, že v tomto segmentu by o ta virtuální zpětná zrcátka nebyl finančně tolik zájem, protože Jenom je to ten případek je vysoký a zároveň tu cenu toho auta by to hodně prodražilo nebo zvýšilo tu cenu za předělávání té platformy, takže se rozhodli v této verzi zatím virtuální zpětná 30 nedat a šetří si je pro další auta. Co se týče designu, tak opravdu, jak jsem říkal, typické Audi, můžete ho mít na 19 až 21 palcových kolech, takže elegance, samozřejmě i ve verzi Sportline, nebo v té sportovní verzi s -kové, která vypadá velmi zajímavě, má taková bronzová kola, černé doplníky, vypadá to velmi agresivně a absolutně jinak, než právě třeba ten Enyaq a ID4, což je dobře. Hned od začátku Audi bude nabízet tři verze Q4 e-tron označené, typicky podle Audi, podle vlastně nějakého přepočítaného výkonu. Takže máme základní verzi 35, potom bude silnější verze 40, tyto obě verze mají pohon pouze zadních kol, a potom nejsilnější verze Q4 50 e-tron bude už quattro, tedy čtyřkolka. Ten základní e-tron 35 tak má pouze 125 kW, a menší baterku, 52 kWh využitelnou kapacitu, to znamená, že v LTP dojezd je těsně pod 350 km, ten reálný tedy bude někde myslím si, kolem nějakých 270 až 300 km v nějakém běžném režimu, což stále si myslím, že úplně v pohodě a pro ty, co nepotřebují to auto na velké dlouhé trasy, tak to bude dostatečné. Tohoto auto má maximální výkon rychlo nabíjení 100 kW a palubní nabíječka má 7,4 kW, je teď dvoufázová a tažné zařízení, které Q4 e-tron také má, tak u této verze je omezeno na tahání jedné tuny. Obě silnější verze už mohou tahat 1,2 tuny a obě silnější verze mají už tu větší baterku s využitou na kapacitou 77 kWh, která je úplně stejná jako právě v ID4 nebo právě od Feškodovce Eniak. Mimochodem, dodávky zajišťuje opět LG Chem. A tato, nebo tyto dvě verze už mohou tuto větší baterku využívat i s vyšším nabíjecím výkonem 125 kW a palubní nabíječka je třífázová 11 kW v základě. S tím, že teda Q4 40 tak už má 150 kW výkon, a certifikovaný dojezd VLTP je u této verze nejdelší, protože má vlastně stále pohon pouze zadní nápravy, ale zároveň má největší baterku a přesahuje 500 km, konkrétně 520 km u verze SUV a 8 km ještě navíc přidává verze Sportback, takže 528 km, to už je krásná hodnota, reálně to samozřejmě bude spíše 450, třeba 430, ale stále to už je vzdálenost, kterou opravdu na jeden zátah málo kdo, málo kdo jezdí a bude to opravdu bez problému dostačovat. No a ta nejvyšší verze 50 e-tron má 220 kW, 460 Nm a dojezd 488 km, respektive 497 u verze Sportback a zrychlení z 0 na 100 za 6,2 vteřiny s tím, že ostatní parametry jsou schodné s tou 40 kovou verzí, která má pouze zadní nápravy. Tady je důležité, že na rozdíl od ID4 a Eniaku, tato verze 4x4, tedy samozřejmě Quattro, protože Audi je Quattro a Quattro je Audi, tak a Quattro bude v prodeji hned od začátku tedy od června, takže se na ně nebude čekat do podzima, jako právě u dvou zmiňovaných sourozenců. Co se týče nabíjení, tak opět zde bude přístupná služba e-tron charging services, to znamená jedna karta nebo jedna aplikace pro více než 200 tisíc nabíječek pro celé, po celé Evropě, takže člověk nemusí řešit nabíjecí čipy, nic prostě má jednu kartu, nabíjí kde chce, jak chce, za jednotnou cenu a na konci měsíce se mu to strhne automaticky z kreditní karty, to znamená bez žádných obav pro nacestování do zahraničí a v rámci e Charging sítě už je více než 4400 ultra rychlých nabíjecích stanic, to znamená nejenom Ionity, ale spousta dalších, která můžete potom využívat v rámci cestování. Takže tady opravdu ty, ty, obavy z toho složitosti nabíjení opravdu padají, protože prostě ta jedna karta funguje skoro opravdu všude, včetně i českých nabíječek od Préčka nebo Ionu. To jen tak na okraj. Pojďme se podívat do interiéru. V interiéru poznáme, že Q4 e-tron je zdaleka nejprémiovější z té trojce Enyaq ID4 a právě e-tron, Q4 e-tron No máme tady materiály, na které jsme u Audi zvyklí a ten um, kokpit nebo respektive interiér vypadá klasičtěji. My jsme už viděli uh, vlastně interiér dříve, protože Audi postupně, jak tomu tak bývá, odhaluje uh, ty svoje uh, specifikace Q4 e-tron a interiér ukázal už před několika týdny. Tady máme opravdu důraz na tu prémiovost, aby se Audi vlastně odlišilo od těch svou, dvou svých sourozenců. Můžeme si pořídit třeba i veganskou verzi, kde je vysoký podíl recyklovaných materiálů, včetně plastu. Třeba pro zajímavost, na každou sedačku padlo 25 recyklovaných pedlahví. To jen tak na okraj. Ale samozřejmě, pokud toho mu to neholdujete, tak můžete mít krásně celokožený interiér. Přístrojovou desku si můžete obložit buď hliníkem, nebo pravým ořechovým dřevem, nebo tam je černý klavírový rak lak, takže všechny tyto věci, nebo textílie, takže tady opravdu bude na výběr a tak jak u Audi zvykem, tak tam budete mít celou plejádu barev a možností kombinace. S tím, že zároveň Audi klade velkou, velký důraz na praktičnost interiéru. Vyzdvihuje, že v interiéru je až 25 litrů odkladacích prostor. V té prezentaci pořád jsme viděli důraz na to, že všude lze nastrkat ty velké 1,5 litrové lahve, včetně dveří a odkladací konzoly, kde máme také velký prostor. Takže toto je něco, na co hodně Audi klade důraz, že ten interiér je praktický. A zároveň ale i standardní. Máme tam dva displeje, to znamená, nemáme tam třetí displej jako u původního e na pro ovládání klimatu která je řešena klasicky tlačítky stejně jako u Etronu GT. Před displejem, před řidičem je 12 palcový virtual cockpit s klasickým Audi prostředím a hlavní displej infotainmentu má 11,6 palce, ten největší za příplatek, který je osazený klasickým Audi infotainmentem MIB3, takže nemá to nic společného s tou Volkswagen nebo Škoda platformou. Audi si udělalo kompletně vlastní software a pokud se zvyklí na software od Audi, tak tady to je totálně stejné. S tím se ale pojí jedno omezení, že zatímco Volkswagen ID4 a Enyaq už stojí na té nové softwarové platformě, která se umí aktualizovat over the air vzduchem a ty updaty vlastně už teďka přicházejí a v průběhu roku už Volkswagen i Škodovka slíbili over the air updaty třeba pro zrychlení nabíjení, zlepšení, chování se ve zimních podmínkách a tak podobně, tak vlastně ta platforma MEB3 infotainmentu Audi toho neumí a aktualizuje pouze infotainment respektive mapy, ale tyhle ty Kórové funkce, jako je baterie, management baterie a tak podobně, tak vlastně se o to uh, zatím nedá. Takže to se možná dočkáme později, ale zatím to u 4 E-Tron možné uh, nebude. Uh, co ale tam je? Převzat to právě z ID4 nebo Eniaku, tak je právě rozšířená realita. To znamená, máme tam ten velký ohromný head-up display, který nejenom promítá ty klasické head-up displayové informace ohledně rychlosti značek, navigace, ale máme tam i tu rozšířenou realitu v podobě šipek, která ukazuje, kudy máte jet, jak daleko je auto, kterého se auto drží v případě aktivního adaptivního tempomatu a takovéhle věci. Já jsem si to vyzkoušel už v Volkswagenu ID3, takže se rozhodně podívejte na to moje video, jak to. V praxi funguje a tady to je vlastně designově a funkčně úplně stejné a je to moc super věc, takže rozhodně doporučuji na ten případek, a hodí se to. Pak tady máme jednu novinku, Audi navázalo spolupráci se společností Sonos pro dodávku audiosystému. To znamená, zatímco u těch příjemnějších Audi tady máme vždycky Bank Olafsen, tak u těch méně prémiových nebo cenově dostupnějších, když to takhle řeknu, tak bude nové Audi používat Sonos a tohle je první vlašťovka. Takže toho je nový dodavatel. Pojďme se ještě podívat na kufr. 520 litrů má kufr, což je o něco málo méně než v případě id nebo Eniaku, ale není to nějak signifikantní. Máme tam dvě patra, takže se to bude i hodit. A tady je zajímavý paradox, že 520 litrů má verze SUV s tím klasickým velkým zadkem a paradoxně Sportback má ten objem základní větší. 535 litrů. Ale v případě sklopení zadních sedaček, kde získáme bezmála 15 litrů a možnost naložení až po strop, tak se to vlastně tam to ten poměr zase obrací a SUV opravdu nabídne trošku větší prostor. Ale tady je důležité, že vlastně pokud se vám ten sportek líbí, tak vlastně nebudete dělat žádné kompromisy v objemu kufru, a ta využitelnost by měla být velmi podobná, takže to je dobrá zpráva, že ten elegantnější Sportback bude při, té, při tom nakládání pod tu podlášku nebo pro pod ten strop toho kufru pod oknem vlastně stejně prostorný jako základní SUV-čkový e-tron. Bohužel máme tady omezení, MEB-čková platforma nedovoluje přední kufr, a také Q4 e tedy nemá frank, to znamená přední kufr, kam by se daly dát kabely a tak podobně. Bohužel budete mu to muset dávat do kufru. To se nedá nic dělat. Poslední věc, na kterou se dneska podíváme, tak je ekologie. Audi u ekologie teďka klade na v různé výpočty velký důraz a vlastně také srovnalo, jak je Q4 e-tron čistá po celou dobu provozu. Jak víme, tak z důvodu výroby baterie, která je energeticky náročná, tak když vyjede elektromobil z fabriky, tak má vyšší zátěž CO2 vůči životnímu prostředí než spalovací auto. Ale v průběhu životního cyklu se to vyrovnává a po určitém počtu kilometrů, tak je elektromobil čistší a potom už jenom čistší, čistší, čistší a, a je výrazně čistší než spalovací auto ve finále v rámci svého životního cyklu. No a Audi to spočítalo a porovnalo to se svými dalšími auty a vyšlo jí, že pokud nabijeme auto, Q4 e-tron z klasické zásuvky a z podle energetického mixu Evropské unie, to znamená s velkým podílem uhelných elektráren a tak podobně do tohoto energetického mixu vlastně jsou zahrnuté všechny země, včetně i Polska, které má skoro jenom uhelné elektrárny a tak podobně, tak i přesto je Q4 e-tron čistší celkově, pokud zahrneme všechny náklady a všechny CO2, všechny emise vyrobené nebo použité při výrobě, včetně baterky a tak podobně, a elektřiny a tak podobně, tak je čistší po 150 000 kilometrech ve srovnání s Q3 s dýzlovým TDI motorem. Pokud ale nabíte Q4 e s elektřinou z obnovitelných zdrojů, tak je čistší už po 75 tisících kilometrech a s tím, že tohoto není vůbec těžké ani v Česku, v domácnosti můžete mít certifikovaný odběr od svého poskytovatele elektřiny, která pochází potom z obnovitelných zdrojů, můžete mít solární panely na střeše a i z veřejných nabíjecích stanic, které máme v Česku, tak se čerpá pouze obnovitelná nebo elektřina z obnovitelných zdrojů, třeba u Brezské energetiky nebo ČEZU nebo Eonu certifikace vlastně vidět i na některých stanicích, takže tam není problém čerpat zelenou elektřinu. Takže lze říci, že po nějakých 100 000 km je q 4 e prostě čistší než spalovací auto, což je jistě pozitivní zpráva. Audi vyrábí auto, baterie i články do těch baterií pouze za pomocí elektřiny z obnovitelných zdrojů, což je také dobrá zpráva. No a záruka na baterie 8 let nebo 160 000 km s tím, že samozřejmě tato baterie vydrží mnohem déle, jsou to stovky tisíc kilometrů, závisí jak se k té baterii chováte, ale nějakých 300 000 kilometrů by měla v pohodě vydržet bez nějaké signifikantní ztráty kapacity a funkčnosti, ale pokud potom už bude potřeba baterie vyměnit, což v průběhu životního cyklu auta by nemělo nastat, ale pokud, tak Audi už teďka má recyklační kapacity, v Salzgitteru, kde už zahájilo pilotní provoz recyklace baterií. A jak jsme si říkali i v našem Futurecastu, tak třeba americké společnosti, které se zabývají recyklací baterií z elektromobilů, dokážou zúžitkovat až 95% materiálu v baterii, recyklovat je a použít pro výrobu dalších baterií, takže tady ta opravdu ta uhlíková stopa, respektive ta zátěž je minimální a ta baterie se dá opravdu velmi, velmi dobře recyklovat a probíhá to. To je tedy Q4 e-tron, za mě moc hezké auto, něco, co určitě Audi zase pozvedne, co se týče prodejů a naváže na ten úspěch toho prvního e-tronu a pojďme si říci něco k ceně, protože to je to, na čem se bude lámat chleba a ta je překvapivě nízká, protože ta základní verze Q4 35 e tak bude stát na českém trhu zhruba 1 150 000 korun, s tím, že už v základu bude čtyřletá záruka na celý vůz, bude, bude tam mít třeba volant spádly pod volantem a takovéhle věci, takže trošku lepší výbava, než se kterou bude auto startovat v Německu. A na trh přijde, jak jsem říkal, v červnu. Sportback verze bude vždycky o zhruba 2 000 euro, to znamená 50 000 korun dražší, to znamená, bude startovat na zhruba nějakých 1,2 milionech a přijde v srpnu tohoto roku. S tím, že od začátku, jak už jsem říkal, se bude prodávat i ta verze 4x4, u té střední a vyšší verze, to znamená u verze 40 Etron a 50 Etron. To je tedy všechno. Dejte nám v komentářích vědět, jak se vám Q4 Etron líbí, jestli se vám třeba líbí více než Eniak a ID4, které auto byste si pořídili a jak, jaký máte třeba obecný názor na, na Etrony. No a já vám už děkuji za pozornost, budu rád, pokud si dáte F-Drive. Do odběru, pokud se vám naše videa líbí, budete následovat na sociálních sítích a samozřejmě čtěte fdrive.cz, včetně naší mapy nabíjecích stanic, kde si najdete všechny české nabíjecí stanice a jedná se o největší zdroj nabíjecích stanic v Česku. Děkuji moc, mějte se hezky a hezké jízdě zdar, Čau, ciao.